Hör mal, ich setze die Knappe. Ja, tak já jsem Venda Kozelská, jsem z druhého kraje, z kamennictví a vojenské jednotky. Máte tam vojenskou, vojenskou jednotku? Ano. A máte někde na půl vrchu, anebo je spíš někde dole pod skalou schovaná? No teda to by si ale měla vědět, jako že jsi z druhého kraje. A jako druhý kraj vyhrává často. Jste schopni oba dva říct, že dokážete vyhrát? Ano. Ano. Tak, teď je na to. Já jsem taky z druhého kraje. Kraj je jedný z nejbohatších kraj. Vyrábíme zbraně pro kapitolu. Zejména kameny, naše vesnice jsou postaveny na to dolů. A čím je ještě specifický druhý kraj? Co dodává do ostatních krajů? A dneska vás někam odváděli. Co dodává, když je to druhý kraj? Když to je vojenská jednotka. To máme tak. Přesně tak. Takže, tady jsem o ten výrok moci z druhého kraje, takže se znám představit. Bych se chtěl zeptat, jaké zbraně nejraději používat? Nevím, tak je to bojevné. Když se těší ty kamery? Já se tíž úplně hodně. A jak to máte doli? Kamerolomy. Tady jeden za to, ne? Dobře. Kamerolomy. A já jsem se zeptat, máš nějakou, když slyšela, že ty máš nějakou speciální nějaký věci. Když jsem ho vyprénovala už asi o 4 let, že jsem se dobrovolně i přihlásila. Jsem to slyšela. No jo. A prima tu techniku, že jsi byla dostaná vysoké hodnocení. Budeš tady tuto techniku používat v boji? Ale použiješ, že všichni neví, jaká je to technika, může to být cokoliv, my to nevíme. Jo. Použiješ. Takže chceš říct, že vyhraješ. Ano. Že proto to budeš dělat na 100%. Ano. Dobře. A ty máš nějakou speciální bojovou techniku? Kromě toho, jakože ti říte kameny dole. No, já to nevím. A víš to, protože, že vyhraješ. Že druhý kraj vyhraje po třetí kladě. Takže já vám teda děkuju, já vám teda popřeju, abyste to teda vyhráli. Ale můžu projevat. Tam se těžíme si černé uhlí. Celou hru vyhrát bychom mohli. My máme nejlepší zbraně. Pojďte s náma hnedka na ní. Saďte na nás vše, co máte. Snad svou důvěru nám dáte. Jsme krajina v kapitolu. Kolem nás je spousta volů. Máme to nejlepší zboží. Kamenictví to je boží. Hrajeme tělem i duší. Vyhrajem, každý to tuší. My stavíme velká města. Před náma je dlouhá cesta. Jsme okolo malých dolů. Prohra, to je náš bod zlomu. První kraj je proti nám. Zdoláme ho kvůli vám. Ostatní na nás nemají. Když na nás vsadíte, ne, když nás vidí hned to kraj. Náš průmysl všechno mítí. Když na nás nedáte. Tak jsme vřítí. Teďka tímhle dva se mi končí. Nehodláme to hned vzdát. Pošle, ne? Jo, to je vše, co můžeme dát. Nehodláme to hned vzdát. Teďka tímhle dva se mi končí. Kamenictví.